Otázka postmoderní interpretace těla v postmoderní situaci se stává nespěšnou sama o sobě. Otázka ideologičnosti těla se to stává naopak na výslumí a dává se smyslem a samotným základem těla. Tělo se stává autorovým vyjádřením, ale vyjádření zůstává v autorově hlavě. To pod druhem postmoderní situace a avantgardního spor mít a nemít. Musíme usilovat o dosažení toho, co mít je, aby jsme mohli mít to, co chceme. To, co chceme, dílo, které není tím, co chceme, musí vyjadřovat podstatu kontextu, ve kterém je vytvořeno a sloužit jeho zájmu, protože jinak se stává samo o sobě zbytečným a postmoderní situace se tudíž stává zrůdnou. Můžeš pokračovat? Pokud tuto myšlenku rozvedeme, dojdeme k tomu, že není možné v tomto pokračovat bez změny, která nás nasměruje k tomu, kam potřebujeme, směrem k cíli, který si učíme. Učení v tom případě nemůže být subjektivní, ale kolektivní, protože jinak se stává zase nepřátel jenom oferenči samotnému aktu díla. Dílo je aktem a není subjektem. Subjektem jsou subjekty, které subjektivně posuzují a jsou subjektivně posuzovány.